tohle to byl poslední turnaj minižáků, jak byste to zhodnotil? Tak já si myslím, že důležitý je, že se podařilo zajistit alespoň 6 mužstev, čímž pomohl Jablonec, který vyslal 2 týmy, které jsou stoženi z dětí, které tuto kategorii můžou hrát ještě 3 roky. To je Prima, přijel Pěnčín, který je k nám taky tak věkově celkem blíž, a nakonec i Harachov, který je nejlepší, a to se ukázalo. Jinak počasí nám přálo, je to v době pouti, myslím, že ty děti si to tady znova užijí. Pro nás je důležitý, že můžeme postavit 2 týmy a dneska už vlastně máme v Desný v této kategorii tolik dětí, že bychom mohli postavit 3 týmy i 3. Můžu říct, že momentálně se staráme o 22 dětí v této kategorii a to máme dalších přes 20 dětí ještě o kategorii níž, to jsou děti ještě o 2 roky mladší, 5-6 let. Takže si myslím, že tady ta budoucnost toho fotbalu nějaká je a samozřejmě každý ví, že i pro ten první tým, to Ačko, který třeba tady hraje v tuto chvíli krajský přebor, je důležitý vychovat ty děti z vlastní dětí, poněvadž ty hráči jsou samozřejmě příliš drazí a pochopitelně pokud ty děti tady mají ten zájem, tak se z nich prostě ty hráči vytvoří. Počasí je dobrý, akorát ty góly by mohly být lepší, no. A kdo je opravdu těžký soupeř? Tak asi Harachov. No a jak myslíš, že se Desná umístí dnes? Tak do 7. místa. Tak jak bys si zhodnotil dnešní turnaj? No tak, hráli jsme docela dobře. První zápas jsme remízovali, pak jsme 2 vyhráli. A pak jsme porazili Pěnčín 4-1. No. A na jakým čekáš, že budete místě? Tak 2. nebo 3. místo. No, neříkám, že všichni tady zůstávají nebo zůstanou, protože o přestupech většinou rozhodují rodiče. Může se stát, že se někdo přestěhuje, ty děti nezůstanou. Ale v současné době jsme spokojeni s tím, co tady je a myslím, že ta mládež se tady dělá velice dobře. Jinak výsledek byl vynikající, protože jsme obsadili 2. místo na tom turnaji. Na druhou stranu není to pro nás úplně to nejdůležitější. Nejdůležitější je pro nás to, že ty děti mají z té hry nějakou radost a že se vyvíjejí. Já sám jim doporučuji, aby se snažili dělat nejenom ten fotbal, ale i ta atletika se tady dělá výborným způsobem a jakýkoliv doplňkový sport ty děti pomáhá rozvíjet, jak po té fyzické, tak mentální stránce. No a pak, když se stane to, že se takhle sejde a ty děti si můžou zahrát v tom dresu toho svého týmu, toho svého města, tak jsou samozřejmě šťastní. Dobře, a jací jsou kluci hráči? Tak, kluci jsou tam samozřejmě mezi nimi některý šikovnější, některý méně. Je tam velký rozdíl věkový a tím pádem i co se týče té tělesné konstituce a těch kilogramů, takže stává se dost často, že ty hráči, kteří jsou starší, tak ty mladší hráči přetlačejí, ale nemusí to znamenat, že jsou třeba fotbalově šikovnější. Už dnes samozřejmě vidíme na některých těch klukách, jak na tom jsou a jak asi se to bude vyvíjet dopředu. A spíš si myslím, že ty opravdu šikovnější fotbalisty teďka máme v těch ročnících od roku 2005 až do roku 2002. Mezi těma 2 jedničkama jsou tak 2-3 šikovnější a ty 2000 ročník, který teďka přejdou od těch mladších žáků, si myslím, že to budou mít trošku těžší. Takže za 14 dní tady v Desné na hřišti poslední zápas. Je to tak. No, tak zvu diváky na poslední utkání krajského přeboru sezóny 22-11. Myslím si, že v posledních zápasech se nám mimořádně daří. Včera jsme porazili mužstvo, které nebylo 14 zápasů poražený. 14 zápasů zase vyhrálo. Včera při pouťovém veselí se nám podařilo, když kluci opravdu předvedli na standardní výkon a diváci byli s hrou domácích i hostů nadmíru spokojeni. Vyprovázeli potleskem obě dvě mužstva do kabin po zápase a se štěstím, dejme tomu, jsme je Rapid porazili 2-1. Zvu diváky, desenské příznivce na poslední utkání podzimu, které hrajeme s mužstvem Hejnic, které pravděpodobně krajský přebor opustí, ale přesto věřím, že bude pěkné počasí jako včera a přijde nás povzbudit velký počet diváků. Utkání se hraje od 17 hodin.